Já jsem včera v tom videjku říkal, že ty nový kamufláže za ranky budou za goldy, protože na test serveru to tak bylo, viděl jsem screeny, hodně se na to nadávalo, nadávalo se na to ty krásu, takže ty si prostě vygrindíš rank a ještě budeš muset zaplatit goldy za to, abys měl tu kamufláž. A opravdu to tak na testu bylo, vy co jste hráli test, tak mi to můžete předpokládám potvrdit a fakt bych dal ruku do ohně za to, že jsem viděl ty screeny a bavil jsem se a trštulkovali jsme to, že to bude stát goldy. Ono to nestojí goldy, což je za mě úplně super věc a jsem, jako takhle to samozřejmě má být. Prostě pokud už na nějakém tanku vygrindíte vysoký ranky, nebo nemusíte ani vysoký, kamufláže jsou za 20, 30, 40 rank, stačí prostě kliknout a máte je a nemusíte platit vůbec nic a nestojí ani kredity. Což je úplně epický a za tohle teda big up VGčku, že se to buď rozhodlo změnit, nebo pokud jsem žil ve lži a takhle to bylo i na testu, ale fakt říkám ještě jednou, opravdu jsem viděl ty testy screenu, bavil jsem se o tom s lidma, co hráli test server. Každopádně takhle to samozřejmě mělo být, což je úplná parádička, takže je tady taková jako asi docela o dost větší motivace hrát tanky a grindit na nich ranky, protože už aspoň jako za to něco dostanete. Ne moc, je to přece jen furt jenom kamo, ale za prvý ty kamufláže nejsou úplně jako ošklivý vysloveně, třeba ta za ten 40. rank je docela jako pěkná, nebylo. Takže je to cool, rozhodně jako o důvod víc hrát ty ranky. Potom vyšlo x nových legendárek, problém je, že klasicky, a to se řešilo taky na mém Discordu, že ta legendárka nejde koupit, a schválně si na streamu zahrajeme jako bitvu, třeba s tím Ekilem, a uvidíme, jestli jako po výhře třeba padne ta oferka. Každopádně na Discordu. Na Discordu se to už v Blitztalku řešilo, někdo hrál, myslím to Sučko, a nedostal nabídku na to kamo. Takže to bude asi padat, v otázka, jak budou padat ty nový legendárky, těch nových legendárek je hodně, na Ekilo, na Sučko, na Isunu, 50, 90, 2E1, 9 raketka a S5. Tady je tank, že nedostali nový legendárky a problém je, že já jako drtivou většinu tanku nemám v garáži. Takže tento nonc. A to zase jako pak asi jako někde uvidíte, jako hot. Si tady na tom streamu neukážeme všechny ty legendárky, no whatever. A musel bych utrácet goldy, kdybych chtěl koupit všechny, hlavně v první řadě, což se mi úplně jako nechce, protože třeba myslím si, že ta nová legendárka na to E-kilo bude taková ta, jako která bude stát 5000 goldů. Tak. Ne, díky. Not now. Jednoho dne jo, až budu mít hodně goldů, ale not now. Řídky průkaz doma, GG. Kongrec. Kongrec pok. Tak, takže to by bylo, pak tu bylo několik rebalanců, taky jsem o tom mluvil v tom včerejším update videjku, případně tady to je v novinkách. Některý tanky dostaly opravdu zajímavý buffy, úplně nejvíc mě zajímá 54 a E4. Protože E4 dostala plus 10 mm pene na APčku goldu plus 5 mm, pardon, plus 5 mm na hečku. Znamená, máte teďka 295 AP, 385 CR a 95 Hčka. Kdybyste náhodou jako chtěli být těžce jako overkill, zkusíme pak bitvu s kalibrovkama. Jako 310 pene a 404 na goldu je takový, že jako prostě propářete mouse na upper plate tím goldem, jo. Takže E4 bude asi opravdu hodně zajímavý tank a T5-4 dostala buff. Armoru, máte lepší věž, máte lepší vrchní plát, lepší spodní plát. Věž asi o nějaké 20 mm silnější, ty tam 220, bylo tam 200. Myslím, jo. A vrchní, ten upper plate. Tam taky byly nějaký změny, zase jsem o tom včera mluvil v tom videjku, nebo to je tady, rovnou na to kouknem. 5-4. Armor thickness. Ok. Jo. Takže lepší věž, lepší vrchní plát a horší spodní plát, asi v pohodě. 5-4 bude zajímavá, ale asi to úplně nejzajímavější
na 5400, a to mě strašně překvapilo, je půl sekundy buff reloadu na děle na šedé dvojku. 5-4, vy jste hráli 5-4, hodně se mě na to ptáte, má dvě děla, jedno na 140, druhý na šedé dvojku. Dřív, nebo takhle, to dělo na 140 mělo lepší DPMko, lepší gun handling, dělo na šedé dvojku mělo horší DPMko, horší gun handling, ale lepší pene. No to teďka, když se na to podíváte, tak doslova to dělo na šedé dvojku má, nejen že má lepší pene, ale máte i lepší DPMko. Ztrácíte teda trošku gun handling. Ztrácíte teda, no respektive, ztrácíte trošku přesnost. No jinými slovy, a.k.a. co tím chci říct. V podstatě není důvod teďka hrát na 5-4, to dělo na 140. Protože to dělo na šedé dvojku má nově lepší DPMko. To dělo dostalo nějakých 100 DPM, 150, což je jako příjemný. Máte lepší DPMko, máte lepší pene a máte lepší aim time. Takže v podstatě 5-4 s tady tím dělem bude actually kladivo a já jsem se rozhodl, že na ní udělám Diakamo tady tu season, která začíná zítra, za 15 hodin. Jinak chat, samozřejmě, možná si říkáte, proč mám tady v primárních KV 4. Když jsme hitli 400 členů, jsme teda jako bohužel dropli, ale když jsme hitli 400 členů, tak goal za 400 členů bylo Diakamo na KV 4 nebo KV 5. Nebo původně na KV 5, ale KV 5 prostě nepřišla do shopu za tu dobu. Takže jsme se dohodli s právě jako gifterem, který nás dostal na těch 400 členů, že udělám Diakamo na KV 4. Takže tady ten měsíc můžete čekat grindění Diakama na 4. Na 5-4 jsem si ji vyhodil z primárních, to by taky mohli fixnout, že prostě vy jednou kliknete, ono se vám to přidá, nebo odebere z primárních. No a z desítek popřemýšlím, jestli udělám Diakamo na E4 nebo E5 z memu, protože jsem včera hrál offstream s Jiříčkem z Discordu nějaký hry. A reálně jsem měl docela pěkný betestu E5. A nebo na mléčku. Uvidím, ještě se nějak rozhodnu, stejně budu tu desítku hrát, až jako poslední budu hrát nejdřív ty osmičky, pak ty devítky. Takže tak, jinak tam pak byly ještě nějaký další rebalanci, byl tam buff typa 61, trošičku lepší turret armor, byl tam buff stokovýho motoru PTAčka, což nás vlastně vůbec nezajímá, nerf lightweighta, horší reload, horší armor, což asi fair enough. Já si myslím, že lightweight byl, prostě lightweight byla pohyblivější T44 s lepším armorem, než má T44. Takže jako tam s tím jsem asi v pohodě. STAčko lepší armor, na turetě. Hele, reálně, když jsem dělal středu starčních turů na STAčko, tak jsem říkal, že třeba nějaký turet armor, ať si můžete víc dovolovat na věžby, stačil, aby ten tank byl v pohodě. Máme tady, je tady ten buff, prostě přišel, jako na zavolanou, já jsem dostal call nul, dva buffy z tady toho seznamu, já jsem call nul ve středě strašných strojů, DPMko, AMXa a turret armor STAčka, čet, já, legit to vypadá, že VGčko se podívalo na ty videa a řeklo se, já, on má pravdu. Jako pochybuju, jo, ale je zajímavý, že fakt jako na dva tanky, které byly ve středě strašných strojů, tak ty vlastnosti, které jsem kritizoval, že by mohly být lepší, tak opravdu VGčko baflo. Otravnej pse, díky za novýho člena, šéfe, děkuji, vítejte mezi náma. No, Indian, lepší DPM, lepší engine, asi jako v pohodičce, trošku mě mrzí, že jsem hrál toho Indiana na tech 3 streamu na Leoparda před tím buffem. Teďka by byl Indian ještě lepší. Třeba by se povedla jako s nás rychleji další Rasejné, že jo. Růčko lepší, lepší engine power. A Lykan Helsing a Dracula v PBR. Což možná v Blistolku budou nějaký screeny. Já jsem tam, myslím, zahlídl nějaký screeny. Tady je Dracula v PBR. Viděl jsem tady i Drákulu s... Tady je Helsing v PBR. Teda Lykan, soráč, Lykan. Tady je Drákula s legendárkou v PBR. Tady je Helsing s legendárkou v PBR. A nevím, jestli tady bude defaultní Helsing, asi ne už. Whatever.
Takže PBR tank, PBR modely na Halloween tanky, asi protože prostě byl Halloween patch, samozřejmě garáž tematizovaná do toho halloweenského eventu. Samotný halloweenský event bude začínat pravděpodobně během pár dní. Dopředu říkám, jestli tady ten faraon bude pay to win, a.k.a. že prostě budete muset koupit nějaký fakt jako třeba dražší battle pass. No takhle, já ten stroj stejně pravděpodobně hrát nebudu a prostě tady to taky nemám rád, nehraju je. Takže nechci slibovat, že bude třeba video nebo stream na ten eventový tank, protože mě upřímně vůbec jako nezajímá. Jo, tady je, na tom posledním screenu. Ale pokud jo, tak můžete čekat nějaký videjko nebo nějaký streamec na právě tady ten tank, a.k.a. třeba pak ten event nebo ten battle pass, nebo záleží, v jaký formě vyjde. Potom další věc, předělaná teda munice, nový ikonky, vidíme to tady dole. Já jsem to kritizoval, přišlo mi to na screenech actually nehezký, ale když to vemu jako celek, takhle prostě tu garáž, tak možná to je tím, že je ta halloweenská garáž, ty barvy jsou takový jako víc vibrant, ale do toho celku mi to asi jako dosa i zapadá. Je teda pravda, že prostě provize a vybavení a tedy, tak jsou jako trošičku jinak graficky udělané, takže by VGčko možná mohlo třeba maličko jako vyladit ty zbylý ikonky, aby to tak nějak jako sedělo. Ale jako nějak, na to, jak se mi to nelíbilo, tak takhle v té garáži mi to asi nějak jako vysloveně nevadí. Takže tak. A další věc, poslední, jsou, jo, že jdou koupit legendárky. Na typa 57, na typa 71 a na T77. Normálně za goldy, když si rozkliknete kamo, tak tady budete moct koupit legendárku. Takže tak. Nějaká změna v 9.3, co mě má zajímat. Dejve, teď jsem o tom právě 12 minut mluvil. Právě...